Ladislav Vostárek je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan doktor Vostárek je jednak advokát, ale především populární textář a především slavné skupiny Katapult. Autor mnoha velmi slavných textů. Já se k tomu dostanu za chvíli, protože chci některé rozebrat podrobně, pane doktore. Ale co mě zaujalo, vy jste byl u PT Páku. Jasně. To je pravda. Na vlastní žádost. Černých baroní? Černí baroni to je ale ty už moc černí nebyli. Oni tomu říkali silniční vojsko, ale bylo to pořád ono. Pořád tam se mnou byli cikáni a takový méně spolehliví. Oni nám dokonce nechtěli dát ani samopaly. Řekněte, ta vojna u PT Páku, to byl okamžik, kdy jste si řekl, stanu se slavným textařem? Nebo to už bylo předtím? Ne. Vojna u PT Páku, já jsem opožděnej. Já ale všechno, jako, já si to uvědomím pozdě. Jo, ale všichni kamarádi měli modré knížky a já jsem nevěděl, že nějaká modrá knížka existuje. Takže najednou koukám, že mě povolali k odvodu. No. Tak mi řekli, že jsem Tauglich a říkali, a soudruhu, kam, ke které zbraně bys chtěl jít? A čekali zřejmě raketový vojsko nebo průzkumník. A já jsem říkal k PT Pákům, tak mě sprdli na tři doby, že nic takového už socialistický stát nemá, že už jsou převychovaní všichni, ale že jestli chce, že existuje silniční vojsko. Tak což bylo to též, no. Jestli dobře počítám, vám bylo 29. dubna 75. Přesně tak. Když si odečtu, kdy se tak zhruba chodí na vojnu, tak mám pocit, že to ještě nebyly v té době ty slavné hity třeba pro Katapult. To muselo no, přijít až potom. To já jsem vůbec netušil, protože já jsem nastupoval na vojnu jako zaměstnanec města Prahy a živil jsem se kropením matičky Prahy a živil jsem se, já nevím, sypáním. Bylo to docela příjemný zaměstnání. Jak jsem byl opožděný, vždycky všechno bude později, tak i s tím, že tam by říkali, tam jsem byl jediný v čas, kdy oni hledali řidiče bez papírů. Tak to se mi líbilo, tak jsem dostal vlastně šanci tam. To byla první šance. No a mělo to tu výhodu, že na vojnu jsem nastoupil a na rozdíl od těch, co dělali autoškolu, tu vojenskou, jsem uměl couvat. Pane Vostárku, vy jste si k 75. nám napsal tuto knihu, Jen jednou dostat šanci, a kdo zná hity Katapultu, tak přesně ví, Jen jednou dostat šanci u dobrý kapely, je to tak? To jste nevzdělanci, to byste věděli. A předpokládám, že, protože já jsem ještě nečetl, se přiznám, a udělal jsem to tak schválně, protože jsem chtěl prvně mluvit s váma, a teprve potom si to budu konfrontovat. To je, jak šel život, tak to mám rozumět? Jo. První kapitola jsem si říkal, jak mám začít, tak jsem to vzal od začátku. Kdy jste poprvé a kde potkal člověka jménem Oldřich Říha? Já jsem Oldřichu potkal, když jsem dělal manažera Ringo Čechovi, když jsme přijeli, myslím, do Domažlic nebo do Strakonic někam, do divadla a diváci nikde. A tak říkáme, co se děje? Plakáty visely. Oni říkají, no to musíte někam do Sokolovny nebo do něčeho takového. Tam hraje Říha a tam visejí lidi ze stropu. No a my jsme tam přišli, protože nemělo cenu hrát pro dvě uvaděčky a tři diváky. Tak jsme to zrušili, no a tam jsem viděl Říhu poprvé. A on tam měl ty svoje hity od Kings a Trox. Zpíval to tou svou plzeňskou angličtinou a byl úžasný. Já jsem se hele, vyzařazovala z něj úžasná síla, úžasná energie už tenkrát. A kdo teda dal nabídku? Vy nebo on? No ne, no a tak... Jak to vzniklo? Franta říkal, no dobrý, no. A my jsme potom s Frantou tak jezdili, že jo, a vyjeli jsme do východního Německa a tam pochopil, že je třeba přitvrdit, tak vyměnil Petra Reska za Říhu.
A vlastně to už vzal i Jirku Schellingera. A to jsme tenkrát přijeli do Drážďan. Pamatuju si to jako dneska. Rosengarten, amfik na 3,5 tisíce lidí v Drážďanech. Tam byla nějaká jako plakáty narváno. A Franta nás nechal nám napsat i německý texty. Jo, kluci to nacvičili, včetně papouška, kakadu a parního stroje. A tak jsme vlastně začali hrát a teďkom ty lidi na nás tak koukali, že pak někdo si dal takhle ten tranzistorák k uchu, někdo si řekl, no je z Deutschland. Jo, a když už to trvalo půl hodiny, tak se vozovala takový slabonký, ale všichni. No, tak jsme to zabalili. A já jsem až potom, po dlouhé době, protože my jsme hráli před Pudis. A dovedete si představit papoušek a kadu před Pudis? V Německu. Ne, no a tam Franta pochopil. Pudis mají vlastně zásluhu na tom, že Ringo se vrátil zpátky k Big Beatu. Jo, takhle. Tam si uvědomil, že tudy cesta nevede. Mhm. No a první písnička pro Katapult vznikla jak teda? Vzpomeňte první písnička si? Byla ještě z ta pro Sodomu. To bylo, to napsal Olda, jmenuje se to Móda. Jo, je to, jsou to císařovy nové šaty. A to bylo tak nějak jako, že potřeboval něco, to on se rozešel tenkrát, Olda dostal padáka, už ho nahradil Klásek. A tak přemýšleli, co s tím. No a první písnička pro Katapult byla Půlnoční závodní dráha. Yes. A to jsem psal ještě s Miladem Flanderkou, který vlastně dneska v Rudým právu. Půlnoční závodní dráha a Hlupák váha. Ne. A to musela mít nějak ta doba, ne? Druhá píseň byl Lesní manekín. A to, když to jsou plný džiny, starý džiny plný základ. No a to, když si Flanderka přečet, tak mu říká, pod to se ti nepodepíšu. A tak jsme se rozešli a už jsem to dělal sám. Z košile je cítit dým. Tam je. Prosím? Z košile je cítit dým. Jasně. Vojenský má otcův kabát, zkrátka s ním nemá. Nemá otcův, co? Tak něco takového. No, nemá skotců. Skotců. Jasně. A co jsem já řekl? Otcův. Byste řekl otcův. Já to tak zmateně trošku. Tak to zpívá ten grafik, jak on se jmenuje, co dělá pro Karpíčka a co dělal Karlovarský festival, takový slavný grafik. Votn. To nevím, ale já jsem za to, že to je písnička Katapultu. No ale on, ne, on, oni to hrávali taky a on taky zpíval otcův. Otcův, jasně. A můžu k tomu ještě... No povídejte. To je... 75. A představte si, že mě se před 5 lety přihlásil koncipient, že by u mě chtěl dělat. A šikovnej kluk, mladěch, teď mu je 30. A z něj vypadlo po 4 letech, že on je lesní manekín. Že on se sebere normálně teď, dneska a veme si prostě tu celtu a tu karibatku a že on chrápe v lese. A že on je ten prototyp, že takhle on spí pod čirákem v lese? No já jsem celou dobu žil v tom, že lesní manekín je takový protest proti trampům vlastně. Že taková legrace, že Big Beaťák zpívá o tom, že kotlíkáři. A víte, že ne. Ale já jsem neměl vůbec důvod si někomu vysmívat z kotlíkářů nebo nekotlíkářů. Prostě bylo to tak. To byla slavná první deska Katapultu. A pak přišla druhá, Já nesnídám sám a Tichá pošta. No mluvíte teda o singlu, ale. No. Ale já mluvím o velkých deskách. To velký desky to... První velká deska bylo Live. První velká deska... Taková ta šedá. To byla stříbrná deska, stříbrná, která se natáčela. To jsme podvedli komunisty. Ja. Celý si to dočtete, ale... My jsme měli 4 úspěšné singly a tenkrát vlastně bylo
na schválení LPčka to museli schválit na UVKSČ a na ministerstvu kultury a plánovalo se to na 5 let dopředu. A já jsem říkal, no ale kdo ví, jestli budu za 5 let slavný ještě. Tak jsem se skamarádil s místníma svazákama, dokonce jsem měl svazácký průkaz. A vymyslel jsem fígl, že jo. Oni byli docela prima kluci a jako akorát neměli za co chlastat. A já jsem vymyslel, že my jim zahrajeme 2 koncerty na Novodvorský, kde vyberou peníze, jako vyšší 10 000. A tudíž budou mít dlouho za co chlastat. A oni udělají taky brigádu a natočí nám desku. A ono to klaplo. A komunista si toho nevšiml. Prosím, řekněte z té doby, protože 2006 byla až další deska, jestli ano. Se nemýlím, tak lovím v hlavě. Tak z té doby na té, vy říkáte, stříbrné, já ji tak vidím zhruba jako šedou, tu velkou desku. No, to byla za komunismu, vypadala takhle stříbrná. Jo, takhle, tak potom už mám jasno. Co tam vlastně bylo za ty největší, tam už byly Růže Krepový? Ne. To bylo jako jí máš určitě na to Bír víc, já už si to nepamatuju. Jednou z šanci možná taky? Taky ne. Taky ne, jo. Ne, to tam byly Vlaky v hlavě, Lesní manekým, Půlnoční závodní dráha. Hlupák váha tam bylo hlupák určitě. Hlupák váha, Blues v opuštěný postele a spousta takovýchhle věcí, já nesnídám sám. Máš na to Bír víc. Maturant vešel do dveří? To tam nebylo náhodou. Maturant? Maturant tam nebyl. Nebyl. No, víte co? Maturant byl na druhé straně single, jsou špatný dny. Jo. Pane Vostárku, já jsem... Hele, Láďo, jo? Ne, dobře. Já jsem několikrát vedl debatu s Oldou Říhou. A dokonce jsme tak jednou si říkali, co ty texty, jo, pro Katapult. A on říkal, no samozřejmě nejlíp psal Vostárek, protože on to všechno žil. Jo. Ale to přece není možný. To byste se divil, no, to je možný. Vysvětlete mi, třeba jedna z nejslavnějších, Vojník s Y, je to roky vnímám tak, že to je vlastně poezie napsaná doma od stolu. Co je na tom za příběh, kde se vzala? Ne, to je hotel v Přelouči, přijímač ve Zdechovicích, autentický hotel, dokonce myslím, že ještě stojí, jestli ho nezbourali. To je všechno pravda, tak jak to bylo. Mm-hmm. A ten text vznikl na hotovou muziku nebo opačně v tomto případě? My jsme to měli s Oldou do Hlupák váha, jsme to měli tak, že jsem se pokoušel na jeho melodie, ale ne, ještě co to bylo? Stovky hotelů. Ale Oldovi vyšlo mnohem pohodlněji psát na moje texty, protože jsem to dělal jakýmsi způsobem, že tam byla jak vnitřní rytmus, tak vnitřní melodie a jemu on se s tím nemusel moc dlouho trápit. To tam všechno bylo, on k tomu akorát dal ty noty. Já se na to ptám proto, protože konkrétně Vojník s Y jsem si mnohokrát říkal, jak se tomu Vostárkovi líbilo nebo nelíbilo, že to vlastně není typická písnička Katapultu. Ona je to vlastně rocková balada, bych skoro řekl. Já jsem napsal ten text a Olda to zhudebnil. A jak to zhudebnil? To už do toho jste nikdy nezasahoval? Nechtěl jste tam víc Big Beatu v tom? A vy si myslíte, že se Říhovi dalo do něčeho zasahovat? No, to se právě ptám. Neproč, to je škoda času. On to ví. A i kdyby to nevěděl, tak to ví líp. To je to pravidlo číslo 1, že platí. Jakým způsobem vlastně ta spolupráce vzniká? A znovu se odvolávám na tu debatu s Oldou Říhou, který vím, že je na ty texty, on to musí věřit. 100%, to mě teda vyprávěl. Já to musím věřit, musím se s tím potkat.
a znám jednoho nešťastného textaře z Brna, nebudu jmenovat, který byl nešťastný z toho, že poslal Oldovi asi 50 textů a on ani jednomu neuvěřil. Kde se to teda potkalo, že od vás bral všechno? Popřípadě, kolik vám toho vrátil? Nic. Jak nic? Do té doby, dokud jsme spolu pracovali, tak mi nevrátil nic. Pak jsem dostal ve Strakonicích padáka a to mi ještě prohrabal šuplík. Jako na rozloučenou. Ne, no, ale já si myslím, že jo. Hele, to byla taková blbá doba, kdy nás zakázali kvůli tomu Zlatému Slavíku, kdy se paní Bělaková chtěla koukat na poručíka Kolomba v Kalifornii a místo toho tam viděli pousatou tlamu dětka Šindeláře. No a byl průser a jelikož samozřejmě tam funguje systém padajícího exkrementu taky, tak ona seřvala manžela a ten to pouštěl dál až na nás. Ne, ale já to nevydejchal. My jsme v ten moment, když jsme byli zakázaní, nebyli schopni si sednout a rozumně komunikovat a poslat to nějak dál. A myslím si, že to bylo na mě, že jsem to měl ustát. Jo, já jsem ten starší v tom spolku byl. No, vzpomínám si živě na okamžik, kdy jsem tak zhruba ve svých 14 letech poprvé slyšel a živě v Brně na Marxově ulici písničku Až se bude psát rok 2006. Krom toho, že všichni věděli od první vteřiny, že to je a bude šláger, tak jsem si, a mnohokrát poté jsem si to řekl, Až se bude psát rok 2006, tenkrát to byl vesmír. A když si vezmu, že se dnes píše rok 2021, tak vlastně, promiňte, pane doktore, ale vy můžete za to, že jsem starý. Protože na tom se to tak hezky, víte, porovnává na té stupnici. Proč zrovna 2006? A jedna se to rýmuje, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst. A to by se, rým by se našel na každou číslovku. Měst a šest mnohem líp, jo. No jako jo. Měst a sedm by nešlo. Tak to je jedna věc. A druhá věc, to byl rok, kdy jsem měl jít do důchodu. Jo, takhle. Takže to nebylo samoučelně, že jste si řekl měst šest a napíšu text. Já jsem ročník 46 a podle tehdejšího zákona vlastně důchod jsem měl v roce 2006 v 60 letech. Písnička, která vznikla způsobem text a potom muzika, tak to je, jo? Jo. A věděl jste už v tu chvíli, že píšete šláger pro několik generací? Nebo jste si říkali, to řadovka? Ne, to bylo speciální. My jsme zase měli nějaký maléry. My jsme pravidelně nesměli s Katapultem někde hrát. Jo, pořád. A tak jsme se dostali ke svazákům. Jo, zase a říkali, hele, tak za Janotou, to byl Olda Janota, slušný člověk, byl šéf oddělení kultury a on říká, hele, kluci, no to víte, my se za vás nemůžeme brát, vy pro nás nic neděláte. Říkám, a co máme udělat? Říká, tak to udělejte jako Pepa Laufer, napište něco o kapitánovi Mynaříkovi a přijďte na Sokolovský festival, nebo jako Petr Janda, Únos. No a my pak budeme moc soudruhům na nábřeží říct, teda, že jste ta slušná parta a že prostě vás můžeme bránit. No, tak jsem to zkusil, že jo, no a říkám si, říkal, Oldo, ale tohle jsem domluvil, co ty na tom, říkám, jo, nemusím. Slušná televize, ano, nebude ano. To po 22. hodině. No právě, že ne, ale my už tomu rozumíme, takže můžu. Dobře, no a říkám, tak mi musíš něco napsat. No a tak jsem tak chodil a badal a ku podivu pustil jsem si Raxi Music. A najednou to vypadlo. Ten text byl hotový za hodinu. A přinesem to Oldovi a první, co říkal, no to je ale, jo, zase začíná na to na P a končí na A. No jasně. A vůbec a to.
a proč 2006, tak jsem mu to samý, že se to rýmuje a že půjdu do důchodu. A jako on tam koukal, on vzal kytaru, ale on byl hotový taky za 20 minut. Protože tam to je, zkuste si říct, až se bude psát rok 2006. V tom je rytmus. Rytmus je tam, melodie je vlastně, akorát tam do ní dát ty noty. Takže takhle to bylo. No a když jsme potom přijeli do toho Sokolova, tak bohužel naštěstí tam přijala i komunistická delegace z Plzně. A my jsme hráli, že jo, a děvčata, nadšená děvčata, sundávala kusy prádla, aby dala najevo svůj souhlas s politikou strany a vlády a dohazovala to na jeviště. A oni to viděli, tak řekli, buď to tady bude katapult nebo komunisti. Tak tam ještě chvíli vydrželi. Co je pravdy na jakési rivalitě mezi katapultem a Olympikem, která se tahla roky, která se údajně projevovala i v tom, kolik nákladňáků jezdí s katapultem a kolik jezdí... Nevím. To se mě netýkalo. Za mě to nebylo. Nebylo. Ne, tak jako za nás vlastně, tam to bylo tak, že ten Olympik, já mám Džanga rád, jo, ale... Tedy Petra Jandu. No, ale ten problém byl, že vlastně... On uhnul někam a když my jsme vystoupili s katapultem, tak prvních 5 let neměl nárok. Jo, jemu to vadilo zřejmě, ale posléze jako u toho už jsem nebyl. Já jsem skončil v roce 80. Přišla někdy nabídka od Petra Jandy? Abyste... Ne. To je zvláštní. Já bych to na jeho místě udělal. Já dostal nabídku od pražského výběru. No tak tam psal Ringo, ne? Na začátku. No. Většinu textu. Dobře, ale pražský výběr nebyl tak slavný jako Olympik. Ale byl lepší. To si netroufám vyhodnotit. Asi jak v čem? Hudebně. Jo, myslíte? A hlavně, jako Olympik od určitý doby už nemá koule. Je to hodný. Není to žádnej atak, jo, ale prostě už to jsou to hezký písničky, ale už to není Big Beat. Mm-hmm. No ale k čemu mají být nové písničky, když máte desítky hitů, které se hrají u táboráku, což je podle mě největší vyznamenání pro autory, když si jejich písničky lidi hrají u ohně na kytaru. A to platí i pro Olympik, i pro Katapult, protože Vojník s Y je u každého táboráku, ale neslyšel jsem nikdy, že by někdo u táboráku hrál pražský výběr. Nezlobte se, Pražákům těm je tu hej, si prostě nezahrajte. To je pravda, to je pravda, ale ono to ani moc zahrát u toho táboráku nejde. No právě, no. Ale... Ne, ale hraje se Petr Novák. Jasně. Jo, hrajou se. Stejně to skončí u Lidovek. Vídečko bílé a tak dále. Ale je pravdou to, jestli ty písničky jdou nebo nejdou zpívat. A vlastně tam to skončilo s 8. dnem a s takovými hitama. A největší hity psal Chrastina tomu Petrovi. Jako ten Petr Chrastina? Pavel. Pavel Chrastina. Ten napsal Petrovi největší hity. Ten psal všechny ty Rosomáky, Želvy a všechny tyhle ty věci. No dobře, ale... Na druhou stranu Slzy tý mámy, Okno mé lásky a řadu dalších, to už jo. Je Petr Janda. Ne, já mluvím o textech. O textech, jo. O textech. Jasně. No a prosím, no a počkejte, no tak ještě Pavel Vrba tam byl, ne? Taky, no ne, říkám, potom Pavel Vrba a něco Rytíř. Zdeněk Rytíř. Píšete ještě teď, pane Vostárku, teď, že si sednete, napíšete text? Měl bych. Co to je za odpověď? Ne, já bych měl, slíbil jsem, že něco napíšu. A co k tomu potřebujete? Nápad. A máte nápady? Teď jsem se věnoval úplně jiným věcem. Věnoval jsem se distribuci své knihy. Protože vím, že to jsme ještě zmínili jenom velmi krátce na začátku, pořádně neřekli. Vy se živíte jako advokát, vy jste člověk, který je právník, což si... Na jednu stranu neumím představit jako nápady,
Na druhou stranu, když vidím pana Jahelku, který z té advokátní profese vlastně vytěžil celou kariéru a komu čest, tomu čest, tak je to pro vás inspirace ta profese? Vůbec. Vy jste jiný prostě. Ne, to jsou dva světy. To je, o tom bylo přece spousta knížek, jako jedna je Jekyll and Hyde, jo, a spousta, ne, to je jiný svět. A ještě mi řekněte, prosím, co je vlastně největší hit z pera Ladislava Vostárka? To je Vojny XY nebo 2006? Vy to musíte vidět v nějakých těch svodkách z osy, ne? Co je největší šlágr? Já nevím, já nevím, kolik by která písnička vydělala. Já... No ještě je na to jedna metoda, jak to zjistit. Jenom ji nechci klást tu otázku po vašich 75. narozeninách, aby se vás to nedotklo. Užijte si mě. Ne, říká se, co byste chtěl mít napsáno na náhrobku, kdybyste si mohl z těch vašich písní vybrat? Asi nic. Takhle chladně k ním přistupujete? Ne, já je mám rád všechny. Jako to je ten problém, jo, kdy vlastně v tomhle tom, jak pele člověk napíše víc jak jedno LPčko, tak už si připadá jak včelí královna. A jako, kterou včelku má radši? Vaše kniha, řeknu to na závěr ještě jednou, jen jednou dostat šanci, je vlastně váš životopis, který jste psal vy sám. Vidím tady některé písňové texty, takže se tady i dočtu, jak některé písně vznikaly. Zejména. A kdybyste měl někoho nalákat na to, ať si koupí, tak co byste řekl? Co tam je? Kromě hezkých kreseb. Jsou tam některé ty texty, jak vznikly nebo proč, co bylo impulzem, to tam je popsáno. A abych pravdu řekl, tak ten název knihy není originální, to už napsal Pavel Fribord. Jednou dostat šanci a měl se podle toho točit film a komunisti to zatrhli. Mm-hmm. Ale toto je z vaší písničky tak... Dovolil jsem si to použít, k tomu mám prioritní práva. A je tady na závěr varování, ať to nemusím číst, varování proč? Jen si ho přečtěte. No já to nebudu číst nahlas, ať koho to zajímá, ať si koupí. Jsem rád, že jste tady byl. Já? Mějte se moc hezky a těším se na příště. Podívejte se, pane Vostárku, kolik tady mám ještě na vás dotazů. Na žádný nedošlo, tak uděláme druhý díl někdy. Bude mi potěšení. Naschledanou. A nebo u piva. Určitě. Naším hostem byl Ladislav Vostárek.